Takže čustem, lidi, vítejte u dnešního Let's Play, tady zase se jenom Muffin tamhle vzadu. Servus. Ale dnešním úkolem, neboli no, úkolem bude co chceš dělat za úkol? No přece postavit železnici. Aha, já to zapomněl, když jsem to před chvilkou říkal. Takže budeme dneska stavět železnici, já se ještě vyhodím vajíčka, kolik jich tady je, tolik je jeden. A kde je, proč? Ty bůzko. Jo, jedno. Dám si louče, jo? Ne, jo, mám dvě louče. Tak mám. Takže jedna slepice, takže pink, pink, a jo. Mám jedno kuře. To lidi, my máme těch slepic a proto máme asi už stak kuře, nebo kolik. No nějak tak. Dibry, mury. No. Jo, takže já jsem pro louče. Lidi, dneska jsem myslel, že s námi bude natočit ještě jeden kámoš, ale nevím, asi ne. Ale v příštím díle by se mohl objevit. Ano. Ano, je to pod jménem, jak se jmenuje? Jep. Jepka, ano. Přesně tak, o, já si vemu nějaký žrádlo. Dej mi železnici, já ji budu stavět. Cože? Že budu stavět železnici. Tak si vem železo. 16 stačit nebude, co? To asi ne. Já udělám stack. To asi taky ne, co? Nevím. No, uvidím. Mám z toho stack a 32, tak uvidíme. Tak pojď už. Tak čekej. Směný, no to ne, to uvidím. Jo, dneska, když jsme to měli za chvilku, to, co jsme to, jo, tu železnici, tak dneska bychom ještě si mohli rozstřídit ty bedny, co říkáš. Ano, a postavit nový. Ano, a rozstřídit si to. Jo, tak počkej, já už můžu jít, pročkej, co tady furt dělám, mám tady furt jenom takhle. Mám dvě louče. Kolik máš loučí? Jo, jdeme. Tak počkej, já vyrobím kolik? Tři. Ok, počkat. Dobrý. Takže jdeme. Jo, máš louče? Máš louče, doufám. Mám. Já už jsem tam. Ty jsi tam taky? Ještě ne. Jo, vyrob ještě nějaký power traily. To jsou jako ty vylepšený železnice, jo? No, ty máme zlato. O, tak já nevím, počkej, já to rozsvícím. Nahoru se tam půjdu kouknout. Už stavíš? Jo, slyšíš, ne? Já nevím, co bych, já se asi budu muset koupit. Kam to děláš, Marti? Kam smysl? Na tu chorbu, pro udělat železnici. Jak jako? Jak jsem teďka udělal tu chorbu? No dej tady, jo tamta! Jo, ty jsi to propojil s tímhle. No, tak jsem to myslel. Tak to neřeks. Řek? Já myslel tohle to. Tak mi budeš pomoct, až mi to zničit. Bylo vzhora. Dobrý. Oh shit! Sorry, té lidi. Nehoda. Dobrý. A budeme zase jít na to. Nech bude železo. Tak to jo, tak já myslím. Ale pak mi dáš ty kole. Hej, už ho ještě vidím. Oh, jsem to poslal. Dej mi kole všechny, co máš. Dík. Jo, tady jsi to propojil, jo? Tak koukej odsaď, jo? Okej. Pak dolů taky můžeme dělat.
Aha. Stavíme, stavíme kolejnici. A sakra, musíme jít na zlato. Proč? Máme jenom 4. Tak to nechbe, to uděláme příště. Jako jenom základ. No. Ty vole, mi to vyjde, no dobrý. Dobrý, byli mi 21. No ty robí vozíčák. To nepojede. Nebo nedojedeš skoro nikdy. Jo, ale já tam mám tak málo železa. No tak asi. Jo, ale tam jsme jít. Minecraft. Pozor, jedu. Já to uklidím. Odejme. Jedem. Tak to čeky. Jo. Ne, on jel. Ty jsi on tak... Ty jsi jelen. Takže jdeme se rozstřídit. Go. Kolik mám udělat těch krabicí? Teda krabicí, chest? Chest. On teď tady mám dělat chestek. Ne, on mi zase udělal. Andrej. Nevím, tak. Když nějaký zničíš, tak 4. Nemůže jich být 8. Může. Dobrý. Ty vouka se nikdy nechytne toho vozíčku. Jo, takže jdeme. Pojď a nečum. Ne, já furt zkouším. Pojď. Takže... Ne, já to pustím. Jo, ještě cedule. Ano, musím naznačit, ale jinak to je, kde to je. Naházím ti chestky dolů. Máš je, pěsky. Máš je už žebříku. No, takže toto, to i to. Tak. Co jsme mohli dát mezi? Co dáme mezi ně? Ne. Ty tam máš ptáky, vole. Já zase letadla, to je prdele a tušu podletí. Jo, já tady mám taky letadla. No tak ty, vole, jsi soused. Jo, já se dostal to skoro až k tomu s tím vozíčkem. Jo. Ach, jo, taková nová cesta. A potom jsme to někdy na nějakým dalším dílem mohli jít tady dolů. Jasně. Vem si to, Ondry, ne, já si mi prázdný inventář, abych to mohl rozstřídit, že jdu rozvít bedny nahoře. Ne, proč si udělat tak hodně cedulí? Ne. To jsme mohli udělat jenom 4, jsi špako. Nevadí. Bude mít pro příště. Co jsem to chtěl? Lidi, co jsem to chtěl? Jo! Ano, rozbít. Jak se to, jakoby, písek ten... říká? Nějaký jak sra... Jak to říká písek? Písek. Matěj, sám to ne. Jo. Ondra bude rozstřiďovat, pak mu pomůžu. A ten? Gravel, že jo? Žijak. Gravel, dirt a sand bych tam dal. Tak? Cobble, dirt, sand... Ne, cobble ne, vole. Cobble dáme je zvlášť. Nebo je někde, kde je daleko. Nebo je tady až. Andrina. A k čemu mi to je? Rostří to. No a co? Počkej, neuděláme z něčeho jiného než z písku. Co? Můžem někdy. Tak jo. Tak čekaj, dirt. Gravel. Oh shit. Gravel a...
Tak. Kobl, dřevo a věci ze dřeva. Tak. Takže já už se jdu třídit. To zrovna nic nemá. No. Co je tady v těch? Nevím, tam bylo nástroje. Tady je všechno ze dřeva, jo? OK. Když tak to můžeš ještě potom rozstřílit, já taky můžu. Flinty budou patřit asi ke Gravelu, ne? Jo, ty budou ke Gravelu. Sakra, ty jsem někde viděl. Tohle já je tam určitě. To je kolbu, to je ne. Počkej, ještě uděláme. Ještě na... jsem chtěla, jak se jmenuje. Jo, vzácnosti. A jídlo taky, no. Vzácnosti. Ty bohu, ty mě šoupeš nahoru. No, mě taky, hej, hej! Jdi dolů. Marti, uděláme na jídlo. Na to, co padá z mobu. A ještě... No, co si vyrobíme. No, ne. No, a hoď mi dvě chestky. Já už žádný nemám. Do prčic. Počkej, já ti hodím dřevo. Já tady udělám příště. Nebo za chvilku. A ne, věci ze dřeva tam, nebo jako to, dřevěnej meč tam nepatří, tam patří mezi nástroje. Aha. Marti, podívej se na stoleček. No. Jak je tam ten? Jak se jmenuje? Vařič. Aha, teď jsem zrazu dolů. Počkám. Tady. Andrej, tady bude. Tady budou vzácnosti. Jako tam je jídlo. Kde je ještě větší o jedno? To stáčí na jídlo. Ne, hned všichni. Počkej, budu tam být semínka? Ne. To dej do, do ostatní jde. Jo, máš ty cedule. Cedule mám. Počkej, já je dal do toho, do výrobku. Kde máš výrobky? No výrobky ze dřeva. Jo. Chceš to. Ještě něco na moby, z mobu. Jo, aha, to chceš taky, jo. Jo, a víš, jak je to? Dirt, Gravel a Sand. Tak tam dávat ještě něco z toho. Z nedru. Jo, takže už můžeme mít rozstřílit. A co je jako třeba kaktus? Ten nám do ostatních dám. Jo, tak ještě udělej z nedru. Ne, to dáváme do dirtu. Na ty kom řekli. Aha. Takže i glowstone tam dám, jo? Jo. A co pískovce? Já si taky ne. Jo, asi jo. Ne, pískovce, jo, ty taky. To je jako sám, to je vylepšený. Jo, takže... Čup. Ještě na něco potřebujeme chestku? Jo, na moby, nebo co padá z mobu. Jo, takže... Jo. Do prdele, Ondry, nahoře, jdi nahoru. No, a co tam? A ty vole, a čum vole, v tom rohu. Hej, k tomu kovu bychom mohli ještě něco dát? Nebo jenom kovu? Vlastně, počkej ještě, a?
Když tak tady může být taky na něco. Ty vole, to bude mít dvochestkovaný. No, já tam, tam jdu. Ježiš, já ještě zapomněl písat. Ty vole, to si... A Ondry, a na... Jo, ještě na, na... uděláme na nástroje. To už jsem udělal. Jo. Nástroje a ostatní. Takže to nějak srovnáme. Jo, ty dám sem. Ty dám taky sem. Nederské bradavice jsou z pekla. Obsidian ty mám dát taky do pekla. Jo, máte na, tu dej do ostatního. Ještě tam dám blaze, jo. Já my to máme z toho netheru. A jen žebřík dám taky do dřevěných. Jo, je to ze dřeva. Tady ta bude z mobu. Vůl. Počka, Riley, kam mám dát Riley? Počka, ty z mobu, kde jsou ty z mobu? Tady. Tady, já značku. Takže tam dám bone meal. A i strength tam dám. To dám do nuggete. A ještě jak je třeba to, píří. To peří třeba ze slepic a tak, nebo kůži. Tak tam tak taky. To taky jo. Jo. Co papír? Ne. Já mám mapu. To dáme do ostatních všechny. Riley, ty dám asi do vzácnost, nebo do toho, do zlata. Že to je z, vlastně z ironu, že jo? No. Tak já to tam dám. Počkej, proč je egg vidle? Vejce. No. No, protože to, z toho se dělá dort. Jo. Aha! Nebo já ne, jak to děláme. Jo, tak. Růže. Jubí. A flint, flint, teda flint and steel. Zapalovat, třeba já tomu říkám zapalovat, nebo ještě. Do ostatního. Já to mám rozstříděný. Dobrý. No, já to mám. Lidi, já si na chvilku odskočím, hned jsme zpátky. OK. OK. Tak jo, takže za chvilku. Čusík zatím. Jsme zpátky a můžeme to jít dodělat. Teda vlastně my už to máme dodělaný, že jo? A potom ještě tady je taková truhla jedna. Tady tam, na co? No to nevím, já jsem to ne... Já jsem prostě... No nevím na co, prostě jsem tam dal. Ještě tady nahoře to, nahoře chestka s mushroom. Tu dáme taky do. Do jídla. Přesně tak. No tak tamta, jak tam je ta zbytečná, tak tam můžeme napsat ostatní. Nebo já nevím. Co. No tak počkej, tak tady budou jenom nástroje. Tady. Nástroje. A tam bude ostatní. Hustý. Hej, mushroom dám tam. Ne. Ježiš, je můj iron match. A jo, můj tak. Jsi sebral klump. A kde mám svůj iron match? Jo, já ho tam dám. Počkat. Třetá. Dostal udělat.
A ne, někam to prostě dám. Hej, proč je tady sand? Někam, na to. Kde máš sand? No už jsem ho sebral. Takže máme pořádek lidí. Jo, ještě, ne, nástroje ne, tady. Kůrník bude muset jít na dřevo. Takže já myslím, že k tomuhle dílu jsme do toho udělali už docela dost. Ano. Já myslím, že my bychom mohli už pomalu končit. Nebo ještě uděláme tu stěnu, teprve natáčíme, jsem koukal asi 18 minut. Tak z čeho? Asi ze dřeva. A my nemáme žádný dřevo, já dojdu na těži. Jdu s tebou. Tak pojď. Z normální, ne z břízy, jo? Jo. Takže nějaký vemný dřevo. Počkej, pojď spát. Tak jo. Ať nás tam nenapadnou nějaký mobové. Jasně. Že se budu muset jít na žel. Ne, tam byla moje. Dá se mi, že umírám. A dobrý. Já se nažeru. Já jsem všel nažraný. Jsem na stromě, umím míst po stromech. Ty jsi teda Tarzan. A ještě si vám... No, to jsou nástroje. To já v tom mám docela zmátek. Kobel. Jo, tady je krafták. Tu. O, jasný věc. Jo, dobrý. Už mám 26, 28 toho. 28 dřeva. Ne, prkyně. Dřeva, jo? No. To je dost. Já už jdu taky. Já jsem si jenom musela vyrobit sekeru. Už 30. Nějak rychle. Ještě sáze, jo? Jo, já sázím teďka. Docela lagy mám, nevím proč. Takže je nějaký dřevo asi nějaký? Ale jablko, jablko, jablko. Jablko, mám taky jablko. A něco opadá. Máš nějaký ty? Saplingy, nebo jak se říká těm stromům. Sazenicím? No. Mám, no. Ne, teďka nemám, že já je sázím. Do prčic? Mám docela lády. Už mám 10. To je skluper. Kolik? Ty. Já mám 33. Ne, mě prasklo to. Sekera? Jo, už mám 35 a končím. Jo, já taky udělám nějak 30. Sakra, laguje docela. Ne. Má z nich udělat prkínka? No. Kolik má? 2¼ staku. No, pěkný. Ne, sakra. Máme problém. Jaký? Jaký problém?
počkej, jdu co... Já jí to ukážu. Pojď, přeberák. Ježiš, já jsem propad. A už nic, no. Už je to vyřešený? No, skoro. Ne, voda. Co, oni spadli nějaký sapliny? Jo, jabko. Vidím tě. On už tam vyrostl. No. Už je to vyřešený? Andri. Co? Už je to vyřešený? Trochu. Nefuň do toho. Pardon. Jo, dobrý, už mám dost. Jo, dobrý, už seš pohodl. Jdou po tobě za mě. Pěkný. A Ondrašek jsem dá užít. Do prčic, proč mám takový vlady? A to tamto ne, jo. Tohle. Jo, to taky. To jak je na tom je to? Andrej, ty jsi mi sebral to? Co? Jak se to jmenuje? To... do... Ceduly, jo. Díky. To jsem sebral, ale jsi nesebral. Ceduly. Počkej, co bylo v tomhle vzácnosti? Ach jo, takový dlouhý. Vzácnosti. Tady domů bychom mohli říkat sklep. Ne. Neskladujeme tady věci. Jdeš to rychle. Gravel, sand, věci z nedru. Tak. Sakra. Vemu. Sakra, mě nejde říct ten sand. Ty jsi neměl dřevo? Kam jsi šel? Já tady. Jo, já vím, ale že jsi byl, že jsi šel ven? Já to šel upravit zvenku. Jo, aha. Tady jsou nástroje. Já chci mít ven, skladka, Arti. Čekej, ne. Takže až to doděláme, lidi, tak se s vámi budeme loučit. Pokud se nám to video líbilo, tak dejte odběr. Zanechte vzkaz. Ano, určitě do popisku vám dám muffin na channel. Až budeme natáčet další let's play, tak bude určitě natáčet i ze svýho pohledu. Tak se můžete na to také kouknout. Počkat, co bylo v tady tým? Oh shit,
Dva týdne. Jo, asi věci ze dřeva. Věci ze dřeva. Dobrý. Tady je kobl. Nemůže tam být cobl a cobblestone? Nemůžeš. Ne. Jinak je to stejný nákup. Je, ahoj Martí, tady nahoře. Ahoj, da. Tak je zdravý. Ty vogo. Někam s tím pískem. Ty jsi bůzna. Tady je vlastně, jo. Co Brustan se píše, že byl manel, že jo? Já si, že ne. Tak to je jedno, už tam je. Už tam je se dvou manel. Nepíše. To je jedno. Posvítíme. Dobrý, a máme to. Ne, ještě ne. Ostatní. Takže tady je ostatní. OK. Tady je věci z mobu. Tak. Šup, šup. Do kaďoury. Co děláš, mafine? Osvětluju. Oh, shit. Tady jsou věci z mobu, jo? No, třeba. Hluka. Takže já si to rozstřídím a my se s vámi budeme loučit. Že ano? Spíš určitě. No, spíš tak, ano, přesně. Uklidíme to, točku dám třeba sem. Je to úplně jedno. Tak my se s váma loučíme, čekujte mýho kámoše channel a hlavně můj. A my se s váma loučíme, uvidíme se u app kojkátky, u sedmičky. Ano. Už sedmička, no neky. No takže my se s váma loučíme, kdyby se vám toto video líbilo, a že už to říkám po několikátý, tak nože přihlásit se k odběru, nebo aspoň dávajte lajky a když tak dávajte komenty, co jsme mohli dělat v příštím díle. Tak a my se s váma loučíme, takže se mějte a čus. Já si tím na konci, tak čusík.